A jsme u téma, které jsem vám slíbila. Macron ve Francii nutí lidem Green Pass, ale všichni si to nenechají líbit. Nejdříve mám tady pro vás několik názorů z Itálie. Zajímavý je například pohled novináře, který se jmenuje Gian Cristiano Desiderio a který jakožto očkovaný Green Pass kritizuje. To jen pro upřesnění: že averze k této sortě zeleného otroctví, jak to trefně nazval můj kamarád, nepochází pouze od nenapíchnutých, ale i od napíchnutých, jak už dobrovolně, a nebo například pod nátlakem ze stran zaměstnavatelů. Zde se autor ptá: zaručuje zelený pas svobodu? O Green Passu se říká, že je to propustka a záruka naší svobody. Dobře, ale nemělo to tak být i s vakcínou. Pokud jste byli očkováni například já dvakrát, říká Gian Cristiano Desiderio, proč byste se měli bát normálního života? Nikdo to nechápe. Je to jako by se bylo uvnitř iracionální nebo hloupé situace. Zdravotní průkaz odpovídá potvrzení o existenci v životě, které je požádáno od živých, aby tím pasem prokázali, že jsou mrtví. Ano, je to tak, protože nyní si lidé navykli na vládu a instituce jako na jakési rozhodce, takže vznikla iluze, že občanský život je v úplné disponibilitě státního života, který jako by měl mít schopnost učinit biologický život nezraditelný, stejně jako jakési božstvo. Takže tak skrývají fanatiky propustky za cokoliv, Pít kávu, vstoupit do supermarketu, chodit do kostela. Mechanismus je jednoduchý. Státní institut, vláda, ministerstvo, prefektura, starosta vyžaduje propustku a fanatici přijímají vše, jako by vláda byla jedinou pravdou na zemi. Tímto způsobem se náš stav svobodných lidí obrátil z hůru nohama. Vládu už neutváří náš svobodný život a kritika, ale naopak je to vláda, která se stala otcem pánem neboli vládcem či majitelem našeho občanského života, který se nyní stal bezkrevný a neliberální. To je to, co se chce? Tento zkrat mezi institucemi a svobodou, který mění bezpečnostní systém, systém nejistoty a který nemá řešení, pokud zde není ochota akceptovat, že žádný člověk, ani ten, nejautoritativnější a nejmocnější není Bohem. Je v rozporu proti velké pouliční oslavě vítězství národního týmu na mistrovství Evropy. V takovém případě, navzdory věcem, které dnes říká římský prefekt Mateo Piantedosi a připisuje odpovědnost fotbalové federaci a Kjellínimu a Bonučimu. Instituce necítily potřebu provádět kontrolovanou a méně přeplněnou akci. Naopak se téměř zdá, že velká oslava sportovních a méně sportovních lidí měla nejen institucionální souhlas, ale také zájem, který měl tendenci překrývat dvě úrovně – fotbalovou a politickou jako by se říkalo, že existují situace, kdy instituce řídí sociální kontrolu přísným způsobem a jiné, ve kterých se to zcela uvolní, protože buď to není vhodné, a nebo je nemožné to udržet. Virus COVID-19 však nejezdí na dovolenou v závislosti na okolnostech. Pokud je tam virus a je nebezpečný, pak bude ještě nebezpečnější na velkých lidových festivalech, nebo ne? Takže jsme v rozhodujícím bodě. Je ta infekce nyní nebezpečná? Ano nebo ne? Je počet nakažených a síla onemocnění taková, že je ohroženo individuální a sociální zdraví? Nebo záleží pouze na počtu hospitalizací? Domnívám se, že povinnost orgánů a žurnalistiky je prosazovat kritický a racionální přístup právě k ministerským opatřením, která jako taková nejsou pány a zaměstnavateli práv občanů a jednotlivců. Na druhé straně občané a lidé nemohou věřit v iluzorní existenci neomylného bezpečnostního systému. Na jehož základě by se vymazala práva a svatá svoboda. Svoboda je vždy podmínkou bezpečnosti a nikdy naopak. Bohužel, a je mi líto, že to musím říci, co chybí k tomu, abychom měli pevnější kritéria úsudku, je úkol žurnalistiky, která místo toho, aby stále omezovala moc, ať pochází odkudkoliv, ji rozmíchává, domýšlí, ničí, jak řekl Montanelli. Zde Gian Cristiano Desiderio vzpomněl Montanelliho, který patřil mezi nejoblíbenější italské novináře 20. století a který se vyznamenal výstěžností a jasností jeho psaní. Pak zde mám další příspěvek. Madalena Loy a Emilio Mordini, psychoanalytik a předseda etické komise Evropské asociace biometrie EAB, provedli jakousi analýzu dnešních typů nátlaků týkající se zeleného pasu. Proč je rozhodnutí francouzského prezidenta Emmanuela Macrona požádat na celém území státu o zdravotní průkaz pro přístup do restaurací, barů, letadel, autobusů a vlaků hluboce neliberální volbou? Protože uplatňuje autoritářskou politickou strategii, to znamená založenou na použití vládní síly k donucení občanů. Je-li cílem, aby občané přijali určitou preventivní zdravotní péči nebo léčbu, existují dvě hlavní strategie. Za prvé, pokusit se, aby odmítnutí léčby bylo příliš zatěžující. Za druhé, odeměnit akceptování. První systém se nazývá odrazující, druhý motivační. První je typická pro státy s autoritářským centralistickým posláním, jako je Francie, kde panovník rozhoduje a dav poslouchá. Nebo se vážně vzepře, ale to je scénář, který stále nemůžeme předvídat. Používání odrazujících opatření ve skutečnosti v podstatě znamená omezení svobody a práv občanů. Trestání za odmítnutí, že jsou proti zdravotní péči, Druhý systém, systém motivační neboli pobídek, je spíše systémem odměňování, v němž jsou ti, kdo si vybírají určité léčebné procedury a procesy odměňování. Je to charakteristický přístup států s liberální tradicí, jako jsou ty anglosaské, který je založen na přesvědčování a využívání individuálního zájmu lidí. Také ještě před COVIDem se často zmiňovala tématika volby mezi těmito dvěma systémy. A ve světě anglosaské bioetiky byla zásada tzv. nejméně restriktivní alternativy již dlouho potvrzena. Podle této zásady, když je třeba pacienta přesvědčit, aby přijal léčbu, je třeba vždy zvolit systém, který nejméně snižuje svobodu osoby. Princip byl poprvé vykonán. V roce 1966 v rozsudku Lake versus Cameron soudcem Davidem Bazelonem USA soudce uvedl, že pacient má vždy Právo na léčbu, která nejméně omezuje jeho volbu. Tuto zásadu přijala Rada Evropy v doporučení číslo 1235 z dubna 1994 a ve stejném roce ji znovu potvrdila pracovní skupina Evropské komise zaměřená na nucenou léčbu psychiatrických pacientů. Závěry této pracovní skupiny lze nyní také snadno přizpůsobit očkování. Odrazující prostředky a odmítnutí očkování Odrazující prostředky k odmítnutí očkování zahrnují spektrum donucovacích přístupů od povinného lékařského opatření až po více či méně závažné represivní formy. Pomocí parametru alternativ, které zůstaly subjektu, lze rozličit na první při kterém není osobě ponechána žádná alternativa, osoba je donucena a to i silou podstoupit léčbu, kterou odmítá. Za druhé, v němž v případě odmítnutí není léčba uložena silou, existuje možnost přijmout nebo odmítnout, ale odmítnutí je velmi přísně potrestáno. Například ti, kteří se nenaočkují, přijdou o práci, jak se stalo zdravotnickému personálu v Itálii. No a třetí, zde se subjektu ponechává právo se rozhodnout a vyjednávat, i když je jedna z těchto dvou možností velmi nevýhodná. V tomto případě je. Je odmítnutí očkování potrestáno správními sankcemi, ztrátou dávek, omezením každodenních svobod, například systém očkovacích pasů pro přístup do různých prostor, médií, obchodů přijatý Macronem, je typický systém založený na nátlaku. Občan má teoreticky možnost odmítnout, ale cena za jeho volbu je velmi vysoká. Důvody pro a proti odrazujícímu systému. Pro. Za prvé, sděluje občanům významnost na rozhodnutí nechat se očkovat a závazek zákonodarců a vládců zajistit, aby byli všichni očkováni. Za druhé, v nejtvrdších formách je to jediný systém, který funguje proti radikalizovaným aktivistům NOVAX, které však v Itálii v době před covidem byly opravdu vzácné. Proti za prvé i v těch nejměkčích formách, například očkovacím pasu, dramaticky omezuje ústavní práva občanů, zvyšuje byrokratizaci života, vyvolává podráždění i u těch, kteří ochotně souhlasí s očkováním, protože to komplikuje kontroly a úkoly. Každého dne. Za druhé, v nejtvrdších formách, například očkovací povinnost, je obtížně udržitelné, vyjadřuje použití policejních sil, silný a většinový konsenzus v populaci a rizika způsobení závažných právních a sociálních konfliktů. Pobítky, motivace k očkování. Pobídky kočkování mohou být dvou typů, ekonomických a neekonomických a všechny jsou založeny na zásadě přesvědčování a zájmu jednotlivce. Možný seznam je následující. Ekonomické Všeobecné, daňové odpočty, odpočty ze silniční daně, slevové karty, které mají být použity při nákupu, přístup ke konkrétním programům výměny za zvýhodněné ceny, například vrakování automobilů, spotřebičů, počítačů, chytrých telefonů a podobně, slevy na vstup do kin, divadel, koncertních sálů, slevy na registraci do bazénu a tělocvičen. Zdravotní specifika. Osvobození od placení recepty na všechny služby, poukazy na nákup nehrazených léků a doplňků stravy, vitamín C, vitamín D a tak dále, schválené praktickým lékařem, slevy na dodatečném soukromém pojištění, osvobození odplacených daně, národní zdravotní služby placené v dani z automobilu, tak to chodí v Itálii. Neekonomické umělecko kulturní například vyhrazený přístup do muzeí výstav kulturních akcí návštěvy vyhrazené na archeologická a umělecká místa která obvykle nejsou přístupná veřejnosti přednostní vstup do divadla kina koncertních sálů ostatní například priority pass a automatická aktualizace pro cestování vlakem Priority Pass a automatická aktualizace s hlavními hotelovými řetězci v zemi, gastroenologické akce v koordinaci s obchodními združeními, přednostní karta na sportovní akce. Důvody pro a proti motivačního pobítkového systému. Pro. Za prvé, Zabraňuje sociálním střetům a radikalizaci opozice a neporušuje žádné ústavní právo. Za druhé, je to nejúčinnější systém proti této rozsáhlé šedé zóně, která byla vytvořena naší zemi. Občané, kteří se nestaví proti skutečnému ideologickému odmítnutí nechat se očkovat, ale z různých důvodů se zdráhají. Malá důvěra v systém, způsobená špatnou institucionální komunikací, leností, pochybnostmi o skutečné potřebě a tak dále. Skupina, která zahrnuje také mnoho zdravotnických pracovníků. Za třetí, může být současně použit k opětovnému nastartování odvětví nejvíce postižených post-covidovou krizí, stravování, cestovní ruch, hotely, automobily, obchod, doprava. Za čtvrté, může sloužit k propagaci národní značky a k podpoře hospodářského oživení v zemi. Proti. Za prvé, je méně účinný proti aktivistům no vax kteří jsou však menšinou, Hluční, ale malý. Za druhé, je dražší, ale může se částečně shodovat s pomocí odvětvím v krizi. Za třetí, vyžaduje úzkou spolupráci veřejného a soukromého sektoru, která může být obtížná a může podněcovat korupční jevy. K těmto jevům v Itálii v každém případě dochází ve všech směrech. Závěrem lze dodat, že základní výčet nákladů a přínosů rozhodně podporuje pobytkové systémy, protože neporušují ústavní práva, mají mnohem širší cíl a nulovou nebo pozitivní společenskou cenu a lze je kombinovat s politickými obnovy a rozvoje. Přijetí pobytkového systému by bylo v Itálii možná, Možné, kdyby se paradigma institucionální komunikace obrátilo a od března 2020 se zaměřilo na absenci centralizované osobnosti, která by měla na starosti transparentní a upřímné informování občanů o skutečném vývoji epidemie bez cíle vyděsit obyvatelstvo potenciálními riziky katastrofickými scénáři a tak dále. Volba mít ustř orgán pro komunikaci a nikoli pro propagandu byla například přijata v Německu které překvapivě oznámilo, že nemá v úmyslu následovat francouzský návrh a nepřijme formy donucovacího tlaku na očkování svých občanů. Bylo by dobré, kdyby Itálie následovala příkladu Německa. Kulturní a historické důvody v nás bohužel namísto toho vyvolávají obavy, že by Itálie mohla upřednostňovat sankční systémy před systémy odměňování, byla by to vážná chyba dále omezovat práva na svobodu, které jsou podstatou liberálního státu. Takže toto byla jakási analýza Madeleiny Loy a Emilia Mordiniho psychoanalytika předsedy Etické komise Evropské asociace biometrie a samozřejmě každý si sám udělá svůj názor. 12. 7. 2021 Macron ohlásil přísná opatření podmínky pro návštěvu restaurací nebo cestování hromadnou dopravou a že očkování pracovníků ve zdravotnictví bude povinné a téměř milion Francouzů se během jediného dne přihlásilo k očkování. například na ČTK. I dnes jste se již mohli dozvědět, že místo lockdownu. Emmanuel Macron oznámil, že od 15. září se začne kontrolovat očkování mezi zdravotníky a že mohou přijít i tresty. Počínaje 15. zářím, jestliže jste zdravotník a nejste očkovaný, nebudete moci dál pracovat a nebudete dál placeni, dodal později francouzský ministr zdravotnictví Olivier Veran. Pro širokou veřejnost absolvování vakcinace proti COVID-19 pro tuto chvíli zůstává dobrovolné. Od příštích týdnů se ale od obyvatel Francie začnou na mnoha místech vyžadovat potvrzení o ukončení očkování nebo o čerstvě provedeném PCR testu s negativním výsledkem případně o nedávném prodělání COVID-19. Zdravotnický pas se bude uplatňovat v kavárnách, restauracích, obchodních centrech, jakož i v nemocnicích, domovech důchodců a zdravotnicko-sociálních zařízeních, ale také v letadle, vlacích a dálkových autobusových linkách, citovala prezidenta Macrona agentura AFP. Uvedený režim má vstoupit v platnost se začátkem srpna, ovšem už od příští středy prý budou potvrzení o bezinfekčnosti podmínkou pro přístup na akce s více než 50 účastníky. Nové kroky přichází po jistém ochabnutí zájmu o vakcíny. Po prezidentově projevu byl naopak zájem tak silný, že na chvíli zamrzl portál Doctolib, přes který se ve Francii rezervují termíny očkování. Takže zde máme jeden z typů nátlakových donucovacích metod, o kterých jsme mluvili. Na pondělní oznámení prezidenta Macrona reagovaly také jinak tisíce lidí, kteří vyšli ve středu do ulic francouzských měst vyjádřit nesouhlas s plánovaným režimem v restauracích, obchodních centrech nebo na kulturních akcích. Protesty pokračují. V deníku Il Giornale vyšel 16. 7. 2021 dopoledne článek Jak vypadá všeobecně situace v Itálii týkající se zeleného pasu. V Itálii by se Green Pass brzy mohl prostřednictvím vyhlášky stát povinným pro přístup k různým aktivitám, kde hrozí shromáždění, jako každý pátek i dnes bude obvyklé sledování týdenních údajů o trendu epidemiologické křivky. Teprve poté bude vláda uvažovat o nových strategiích, které budou projednány příští středu. Zásadní bod, kde se jedná o zvláštní diskuzi u většiny, je obsažen v seznamu činností, které budou vyžadovat Green Pass – a tím vstupující prokazují, že byli očkováni nebo že u nich byl proveden negativní výtěr předchozích 48 hodin nebo že byli uzdraveni z covidu. Pravděpodobně dotyčná vyhláška vstoupí v platnost již příští týden, Nejpozději do konce měsíce. Včera došlo k 2455 novým nakažením, z nichž mnohé byly způsobeny variantou Delta a s devíti úmrtími a mírou pozitivity. Která vzrostla na 1,3 Mezitím se Sicílie rozhodla požádat o stěr všechny turisty ze zahraničí. V této perspektivě s prudkým nárůstem počtu pozitiv se pravděpodobně výjimečný stav, který vyprší 31. července, prodlouží o další 2 až 3 měsíce. Green Pass rozděluje vládní většinu Již bylo pochopeno, že neexistuje žádná jediná strategie. A nemluvíme jen mezi většinou a opozicí, ale také mezi vládnoucími stranami. Na jedné straně je ministr zdravotnictví Roberto Speranza, který se s nepokojením sleduje situaci v jiných zemích, jako je Španělsko a Spojené království, a rád by zrychlil, aby nedocházelo k novým uzavíráním a také našel podporu u Maria Stella Gelmini, ministrině pro regionální záležitosti. Na druhou stranu je tu vůdce ligy Matteo Salvini, který chce místo toho počkat. Budeme o tom mluvit, pokud a kdy bude třeba. Nyní žádáme o pozornost a dodržování pravidel, ale nemůžeme předem terorizovat lidi. Pokud to tedy bude potřeba, uvidíme, zda investovat do bezpečnosti. Na druhé straně si exponenti hnutí pěti hvězd myslí, že to může být řešení pouze v případě významného nárůstu infekcí, aby se zabránilo nové sezóně zavírání a omezení, ale domnívají se, že je naprosto nezbytné provést výtěry zdarma. Bude to na ministerském předsedovi Mario Dragim, aby vše přehodnotil a víceméně všichni souhlasili, aby byl výnos schválen v radě ministrů. Italská cesta k očkovacímu pasu jakmile bude třeba. Kde to bude povinné? Green Pass bude povinný všude tam, kde se mohou konat schromáždění. Tímto způsobem s certifikátem v ruce může být procento přístupů vyšší. Například na koncertech, stadionech, divadlech, veřejných akcích nebo konferencích může být dokonce možné dosáhnout 100% kapacity. Povinnost přístupu na večírky a oslavy po svatbách a jiných civilních nebo náboženských obřadech však zůstane v platnosti. Policie bude pravděpodobně vyzvána, ke kontrole a v případě nesrovnalostí okamžitě zahájí sankci. Vlaky, letadla a veřejná doprava. Greenpass bude povinný, aby bylo možné nastoupit do letadel a vlaků na dlouhé vzdálenosti. Bez ohledu na to zda jsou vybaveny vertikálním ventilačním systémem. Co se týče veřejné dopravy, v tomto případě nebude nutné předložit certifikát. V autobusech a metrech zůstane kapacita omezená, aby byla zaručena vzdálenost mezi cestujícími nejméně jeden metr. Restaurace Zda bude nebo nebude povinen Green Pass do restaurace, bude záviset na tom, o čem bude rozhodnuto ve vládě. Je téměř jisté, že v případě nárůstu infekcí bude u Upřednostněno přijmout povinnost než návrat k ukončení těchto aktivit v červené nebo oranžové oblasti. Vítěry a karanténa, když jsou potřeba příštích několika dnech bude rozhodnuto, zda ti, kteří přijedou do Itálie ze zahraničí, budou muset zůstat v karanténě po dobu pěti dnů, zejména pokud pocházejí ze Španělska a Portugalska. Bude to záviset na epidemiologické křivce různých zemí. Mezitím na Sicílii bude z rozhodnutí guvernéra Nela Mezumečiho výtěr povinný pro ty, kteří přijíždějí ze Španělska a Portugalska. A pro ty, kteří tam zůstali nebo tranzitovali v předchozích 14 dnech, je možné, že další regionální prezidenti budou chtít rovněž přijmout toto opatření jak se k tomuto tématu vyjádřili exponenti Salviniho ligy a samotný Salvini? Mateo Salvini, předseda ligy, publikoval na svém Facebooku 14. 7. 2021 po schůzce s premiérem Dragim tiskovku s novináři, ke které se vyjádřil, že to bylo velmi pozitivní setkání. Očekává se léto dvojciferného růstu a reform justice společně s našimi referendy, která se týkají dalších aspektů: státní pokladna se snížením daní, veřejná zpráva, restart všech stavenišť. Pokud jde o francouzský model, to není žádný model. Požadovat green pass pro ty, kteří cestují autobusem nebo jdou na kávu, nepřichází v úvahu. Co si myslí dragi? Extrémní volby se nelíbí ani mě a ani jemu. Řekněme to tak. Senátor ligy Armando Siri se 14. 7. 2021 vyjádřil na svém Facebooku k nařízení francouzského prezidenta následně, ne francouzskému modelu. Vakcína může být nabídnuta všem, ale nikomu povinně nařízena. Osobně jsem také hlasoval proti povinnosti zdravotnického personálu právě proto, že vakcína neposkytla účinné důkazy o sterilizační imunitě, tedy že očkovaná osoba se nenakazí a proto není schopna infikovat. Aniž bychom se skrývali za prst, což znamená připravovat neexistující motivace a výmluvy, tedy bez důslednosti křehké, tenké jako prst, za kterým by člověk předstíral, že se schovává. Tedy víme, že 56% nových nákaz se týká očkovaných jedinců. Místo pokračování litanie alarmismu by bylo lepší, kdyby ministr zdravotnictví Roberto Speranza konečně připravil protokol o domácí Péči, který by zabránil více než 90% hospitalizací. Je dobré si uvědomit, že COVID se v drtivé většině případů léčí doma. Mladí a velmi mladí se nemají čeho bát a je dobré si pamatovat, že vakcína není móda ale experimentální terapie jejíž dlouhodobé účinky nebyly testovány zaprvé stejně jako v německu bychom měli přijmout nový model založený pouze na hospitalizacích a ne pouze na nakažených které nic neznamenají vůle vrátit se k životu musí být silnější než strach z jakékoliv varianty Podívala jsem se na facebookové stránky členů Evropské frakce ID v České republice a na Slovensku, co prohlásili ohledně povinného očkování. Česká republika. V České republice se na svých facebookových stránkách 16.7.2021 předseda hnutí SPD Tomio Okamura a místo předseda poslanské sněmovny parlamentu České republiky k této tématice vyjádřil takto. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch z hnutí Ano ohlásil, že od počátku září skončí testy zdarma. Přestože je vláda požaduje, zahnutí SPD jasně říkám, že pakliže vláda požaduje na lidech testování, tak je musí lidem zaplatit. V tomto smyslu apelujeme na vládu. Není možné, aby vláda podmiňovala normální život tím, že si ho občané musí zaplatit. Očkování by mělo zůstat dobrovolné. Bez nátlaku. Kdo chce, ať se očkuje, a kdo ne, tak nesmí být diskriminován. Zároveň požadujeme zrušení pandemického zákona a pandemické pohotovosti. Chceme návrat k normálnímu životu. 10. 7. 2021 v rozhovoru pro parlamentní listy Tomio Okamura na toto téma odpověděl následovně. Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch pátek hovořil o tom, že by restaurace mohly mít právo kontrolovat hosty, zda jsou testovaní či očkovaní proti chřipce. Také varoval, že pokud se lidé nenechají očkovat, po nějaké době jim bude zrušeno testování zdarma a budou si jej muset platit. Nepůsobí všechna tato doporučení dohromady tak, jako by se stát snažil slušně řečeno intenzivně motivovat občany k očkování, i když de jure zůstává stále dobrovolné? Ano, je to snaha donutit lidi, aby se nechali očkovat a je to diskriminace neočkovaných. To je pro nás naprosto nepřípustné. My požadujeme návrat k normálu. Odmítáme, aby tady vláda vytvářela z těch, kteří se nechtějí nechat očkovat, nějaké podlidi. Každý člověk, ať si sám zváží zdravotní rizika toho, když se nenechá očkovat, či toho, když se naočkovat nechá, nelze nikoho nutit. Těm, kteří se doopravdy naočkovat nechat chtějí, by stát měl zajistit dostatek bezpečných vakcín. Slovensko na facebookovém profilu předsedy slovenského parlamentu Borise Kolára a předsedy hnutí jsme rodina jsem našla rozhovor pro deník SME ze 14. července 2021, kde mluvil o tom, že se neumí představit povinné očkování zdravotníků a pracovníků v domovech sociálních služeb. Dále řekl: Cituji: Vetoval bych to: Jsem proti jakémukoliv povinnému očkování. Jsme za očkování, ale na bázi dobrovolnosti. Pojďme je přesvědčovat. I mezi zdravotníky jsou lidé, kteří se nechtějí očkovat. Nyní mají kvůli tomu ztratit zaměstnání, dodává Kolár. Jsme za to, abychom se očkovali, ale jsme proti, aby se vytvářeli lidi dvou kategorií. Jde nám o to, aby se nezavedlo, že. Do obchodu půjde jen ten, kdo je očkovaný nebo kdo má PCR test, řekl Kolár. Nemůžeme lidi vydírat, jsme kategoricky proti tomu, abychom jim dali pistoli k hlavě a řekli jim, jdi se očkovat, pokračoval. Pojďme se pochopit, pojďme respektovat druhou stranu. Vy chcete, abychom respektovali LGBTI, tak proč nemůžeme respektovat lidi, kteří se Nechtějí dát očkovat. My buďme tolerantní, říká předseda jsme rodina Boris Kolár, o očkování a pravidlech, které by omezily lidi, kteří vakcínu nechtějí. V tomto rozhovoru pro deník SME bylo probráno množství aktuálních témat. Od možnosti povinného očkování přes pandemickou situaci doma a v zahraničí až po rozhodnutí ústavního soudu v otázce referenda za předčasné volby. Podíváme se na jedno z témat, které v posledních dnech v Itálii rezonuje a týká se to Kuby, kde se dějí velké nepokoje. Rezonuje to možná právě proto, že se o tom vyjadřuje Vatikán a o tom si také povíme. Nejdříve zde mám rozhovor, který vyšel v italském deníku La Stampa 13. července 2021 a uskutečnil ho Paulo Mastro Lili. Tento rozhovor je s Bertou Soler, vůdkyní hnutí, které v opozici vůči kubánské vládě združuje manželky a rodiny lidí obviněných z akcí proti státu Damas de Blanco. Berta Soler říká, že Kubánci jsou zoufalí a žádá mezinárodní společenství o pomoc. Slova aktivistky. Existují místa, kde policie střílela na lidi. Lidé jsou míru milovní a zastávají se svých práv. Berta Soler tedy žádá mezinárodní společenství, aby se nechalo slyšet. Kubánci spontánně demonstrují svobodu, protože jsou zoufalí. Musíme zabránit režimu, aby je násilně potlačoval. Potom se vůdky něhnutí Damas de Blanco obrátila po telefonu z Havany na papeže Františka, se kterým se setkala. Vím dobře, že nemůže být osvoboditelem Kuby, ale každé slovo na obranu lidu nám může pomoci. První otázka, proč nyní vypukly protesty, COVID a zdravotní krize přispěly k chronickému nedostatku jídla a léků. Obyvatelé Kuby trpí více než 60 let, jsou unavení, už nevědí, jak jít dál. Vláda vždy používá americké embargo k ospravedlnění této neudržitelné situace, ale lidé vědí, že to s tím nesouvisí. Problém je v tom, že správci jsou bezradní. Zabývají se pouze shromažďováním potřebných peněz, udržováním represivního stroje v chodu a udržením jeho moci. Jsou projevy spontánní? Samozřejmě. Přesně tak to je. Nedochází ke spiknutí. O protestech jsme nic nevěděli. Je nemožné, aby 70 Kubánců, tedy většina, která šla do ulic, tvořili zcela bandité. Ne. Protestující jsou obyčejní lidé a žádají Dias Canel, aby je nakrmil a ošetřil. Ulice patří kubánským občanům, ne tyranům nebo revolucionářům, jak se prezident Kuby vyjádřil. Nejsou majetkem diktatury. Prezident požádal revolucionáře o obranu režimu. Bojíte se násilí? Násilí je tu již dlouho. Používají ho revolucionáři, jak je nazývá dias Canel, a polovojenské síly vyslané do ulic, aby zakročili. Jsou místa, kde policie zastřelila lidi. Populace je mírumilovná a prokazuje svá práva. Režimem jsou ti, kteří používají násilí. A co se stane teď? Musíme i nadále pokojně demonstrovat každý den. Musíme podporovat nespokojenost, kterou lidé projevují. Režim musí vidět, že jsme ochotni bojovat za svobodu Kuby, protože svoboda je drahá. Nikdo ji nedaruje, musíme ji získat. Co požadujete? Potřebujeme změnu vlády, která povede k reformám. Nevěříme v Diaza Canela a nemyslíme si, že komunisté už mohou problémy země vyřešit. Co může mezinárodní společenství udělat, aby vám pomohlo? Musí podporovat demonstrace, jak to udělal americký prezident Biden. A musí vyžadovat ukončení násilí. Kubánský lid není ozbrojen. Ti, kdo zbraně mají a používají je, jsou režim. Jeho revoluční síly a policisté v civilu vyslání do ulic, aby protest potlačili. To vše musí mezinárodní společenství požadovat a dát jasně najevo, že použití zbraní proti pokojným demonstrantům je nepřijatelné. Mohl by Vatikán vyjednávat? Souhlasím s Vatikánem, souhlasím s tím, co dělá, a nemám v úmyslu vznášet žádné žádosti, ale doufám v autoritativní hlasy, které mohou pomoci našim lidem. Takže toto byl rozhovor s aktivistkou Bertou Soler a každý si asi může udělat svůj názor, jaká propaganda, včetně té americké na Kubě, utváří názory. Nyní se tedy půjdeme podívat, jak se k tomu vyjádřil Vatikán. 14. července 2021 na Vatikány News. Můžeme číst článek se s názvem Protesty na Kubě. Mezi zatčenými jsou kněží a katoličtí lajci. Na Kubě probíhají největší sociální protesty za posledních 30 let. Jejich příčinou je dramatická ekonomická situace obyvatel ostrova. Lidé vyšli do ulic, aby požadovali potravinovou pomoc a léky na boj s koronavirem. Mobilizaci společnosti umožnili sociální sítě. Kubánské úřady proto začaly omezovat přístup k internetu, kde se objevila hesla jako dost bylo diktatury, nebojíme se, nebo žádáme vakcíny. A fotografie policistů, kteří bíjí a zatýkají demonstranty. Protest podpořili především mladí lidé, včetně katolíků z různých církevních a humanitárních združení. V hlavním městě Havaně úřady reagovaly represemi s vlnou zatýkání. Podobná situace je i v dalších městech. V Camagüey byl zatčen otec Ronaldo Montes de Oca s obviněním z narušování veřejného pořádku, ale po 24 hodinách byl propuštěn. Jak zdůrazňuje demonstrace, jsou pokojné a jejich účastníci požadují pouze zlepšení dramatických životních podmínek na Kubě. Vyzývají také úřady, aby razantněji bojovali s pandemí koronaviru, která ostrov těžce zasáhla. Podle církevních zdrojů jsou mezi zadrženými další kněží a seminaristé, zástupci katolických organizací a katoličtí novináři. Demonstrace jsou pokojné, ale úřady na ně reagují nepřiměřenou represí, říká otec Ronaldo Montes de Oca prozrazuje, že policie provedla razy mimo jiné v domě 26-letého seminaristy Rafaela Kruze Débory, který byl zatčen. Na vyhrozenou krizi zareagovali také kubánští biskupové. Prohlášení z pondělí 12. července, ve kterém se obracejí na všechny kubánce dobré vůle, vybízejí k rozvaze a hledání pokojných cest k řešení krize. Násilí plodí násilí, dnešní agrese otevírá rány a živí do budoucna zášť, jejíž překonání bude velmi obtížné. Píší biskupové a vyzývají společnost, aby se vyhnula další eskalaci napětí a hledala pokojné cesty k spravedlivému a přiměřenému řešení vyhrocené hospodářské a sociální situace v zemi. A dále zde máme další článek z Vatikán News, který byl publikován 16. července 2021 v 10 hodin a 35 minut. Mezinárodní katolické združení pro komunikaci apeluje na pokojné řešení nové kubánské krize. Smíření, dialog a respektování svobody projevu to je jádro naléhavé výzvy, kterou ve prospěch Kuby vydala organizace Světové katolické združení pro komunikaci. Ostrov se již několik dní bouří neustálými pouličními demonstracemi proti hospodářské krizi a hladu, které ještě zhoršuje šíření koronaviru. Kubánská vláda ve středu 14. července po třech dnech bezprecedentních protestů oznámila první balíček opatření na uklidnění obyvatelstva, mezi nimiž je i volný dovoz potravin a léků. Protesty však zastavily úřady a způsobily zatčení mnoha osob. Kvůli nímž nyní Světové katolické združení pro komunikaci žádá jejich okamžité propuštění. Mezi nimi jsou i někteří mladí členové této organizace na Kubě, kteří se dostali za mříže za účast na pokojných manifestacích požadujících občanské svobody a účinné řešení nedostatku potravin a zdravotní péče v souvislosti s pandemí covidu. Naše modlitby a akce jako komunikátorů, píše se v dopise, jsou a budou solidární se všemi z nich, jejich rodinami a přáteli, kteří žijí v úzkosti a nejistotě ohledně jejich současného stavu. Združení zároveň trvá na síle dialogu a vyzývá k míru a svornosti mezi Kubánci, jakož i k dodržování lidských práv a svobody projevu ze strany místní vlády. Vyzýváme k rozumu a nenásilí, píše se dále v dopise. Podáváme své ruce a srdce k budování lepší, spravedlivější a ušlechtilejší země. Vyzýváme k propuštění těch, kteří se nedopustili ničeho jiného než pokojného vyjádření svých myšlenek a pocitů v souladu se svým svědomím. Združení dále připomíná výzvu Kubánské biskupské konference k příznivému řešení, které nemůže být vynuceno silou ani konfrontací. Upozorňuje, že pouze tehdy, když si zúčastněné strany navzájem naslouchají, lze dosáhnout dohody a podniknout skutečné a konkrétní kroky se všemi Kubánci bez výjimky, aby se vybudovala vlast se všemi a pro dobro všech. Nota Světového združení katolických komunikátorů je zakončena citátem jeho patrona Oskara Arnulfa Romera: Mír musí být dílem spravedlnosti. To je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím. Děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.